Dobrý den, chtěla bych vám představit aplikaci Learn German, která se výborně hodí k procvičování německé gramatiky. Má intuitivní ovládání a příjemné uživatelské rozhraní. Menu rozhraní je sice v angličtině, ale opravdu nevyžaduje žádnou její velkou znalost a samotná cvičení jsou pak v němčině. Cvičení fungují na principu doplňování do vět nebo jejich skládáním výběrem ze 4 možností. Nabízí se 2 možné cesty, jak s aplikací pracovat. Buď můžeme zvolit procvičování gramatiky podle stupně pokročilosti, v hlavním menu vybereme možnost Practice Your Level a zde máme možnost úrovně od A1 až po C1. Vybereme si například úroveň A1 a zobrazí se nám veliký výběr gramatických témat. Z nich si vybereme to, které chceme procvičovat, například tázací věty, zájmena, a vybereme správnou možnost. Pokud zvolíme správnou možnost, označí se nám zeleně, můžeme pokračovat dál. A pokud zvolíme nesprávnou možnost, označí se nám červeně a můžeme zvolit tu správnou. A každé toto cvičení, každý tento test má 10 cvičení a na závěr jsou vyhodnocena, takže student okamžitě vidí, jakých dosáhl výsledků. Může cvičení buď to opakovat, anebo přejít k dalšímu. Druhou možností použití této aplikace je výběr učebnice. Zvolíme si v hlavním menu možnost Textbook Exercises a vybereme učebnici, s kterou například běžně v hodinách pracujeme. A vybereme si například učebnici Tangram, první díl. Jsme v lekci 1 a chceme procvičit například tázací věty. Opět funguje cvičení stejně, vybíráme ze 4 možností a když zvolíme správnou, označí se zeleně. Když zvolíme nesprávnou, označí se červeně. A splníme 10 otázek a na konci je vyhodnoceno. A tato možnost je velmi dobrá při využití v hodinách, protože nabízí další doplňková cvičení k učebnicím a studenty budou určitě bavit mnohem víc, než kdyby vyplňovali nudná cvičení na papíře.